cestující. Vlak LE číslo 1350 4 Leo Express společností Leo Express ze směru Staré město Uherského Hradiště pravidelný příjezd v 7 hodin 12 minut přijede ve třetímu nástupišti na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 7 hodin 14 minut. Ladies and gentlemen, the train will be one. Odjezd v 7 hodin 37 minut, odjíždí od třetího nástupiště z druhé kolej.
prodeje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 13 700 společnosti České dráhy ve směru Šternberg a Uničov odjede od třetího nástupiště ze čtvrté kolie. Pravidelný odjezd 7 hodin 47 minut.